Můžu se zeptat na pocity po první etapě? No tak otepluje se a uvidíme, jak to bude dál. Zatím to jde, trasa je pěkná. Co říkáte právě na tu trasu po půlce závodu? No, tak je kamenitá, táhne se to, no, ale jde to. Louky, jde to. S jakými ambicemi budete vstupovat do druhé etapy? Podle koně. Tak držíme palce. Děkuju.